Tak mi polož otázku. Jo, tak jak se cítíš před svojí první zprávou, kterou budeš hlásit do rádia? Je to jako moje první rande, jsem velice nervózní, velice nabušený a máte se na co těšit. Mám pro vás velice milou zprávu, milé oznámení. Velký milovník žen a hlavně agent V40, Jan Kačer oslavuje 3. října svých krásných 80 let. Gratulujeme. Co se děje? Josef se připravuje svoji první zprávu, kterou bude říkat do rádia v rámci dne akce, nebo v rámci akce Den v rádiu. A v tuhle chvíli si tu zprávu připravil po svým, takže je taková hodně kreativní. Dáme to vážně, vážení přátelé, protože musíme být velice konkrétní. Takže co si vlastně dostal, co ti bylo řečeno? Abych řekl pravdu, já mám úplně kouřeno v hlavě, takže jenom vím, že to nemá být herecké, ale má to být naopak velice vážné a konkrétní. 3. října bude slavit své kulaté narozeniny 80 let Jan Kačer. Jana Kačera známe především z filmu Konec agenta B40. Je to nejen herec a režisér, také pedagog na škole DAMO. Za svou kariéru režíroval na 130 inscenací. Poprvé to bylo jako na prvním rande, nyní to je jako v manželství, takže sranda stranou, jo, je to vážná práce. Děkuju. Člověka s tvojí energií tady v tuhle chvíli rozhodně nemáme. Já jsem říkala, že je potřeba, aby ten tým nebo těch studenti byli opravdu různorodí a myslím si, že Josef by nám to tady docela dost zajímavě ozvláštnil. Takže milí posluchači, prosím vás, hlavně ti, kteří posloucháte z jeho přátel a komunity, napište mu, co si o tom jeho vystoupení tady myslíte a jestli by se to teda měl jít sem k nám učit. Během září zemřelo při dopravních nehodách v Česku 50 lidí. Řekl to dnes ředitel dopravní policie Tomáš Lerch. To je o 29 méně než loni. V novodobých statistikách od roku 1990 je toto číslo nejmenší. Největší pokles zemřelých na silnicích je u cyklistů. Od začátku roku si dopravní kolize vyžádaly něco víc než 400 lidských životů, což je o pětinu obětí méně než loni. Bilance je zatím předběžná. Oficiální čísla policie zveřejní asi za týden. Pro rádio Aplaus Josef Kořenek. Sluníčkového muže jsme tady během pár hodin udělali vážného reportéra, který mluví o smrtvých na ulici. Josefe, řekni, doporučil by si tenhle ten zážitek i dalším posluchačům? Velice doporučil, protože to je zážitek na celý život, to se nedá zapomenout. Tak, děkujeme Josefovi, vy posloucháte stále odpolední Erček Rádia Aplaus, za malou chvíli by měl přijít moderátor.